Cesta tu končí. Loď se musela při nárazu zlomit. Nebo už ve vzduchu. Kdyby ses o to jenom trochu zajímala, určitě bys věděla, že posla tehdy sestřelila jednotka Autobotů. Kde leží druhá půlka? Obávám se, že tato informace je velice tajná. Co to? Chceš mě před Megatronem znemožnit? Abych se vrátila s prázdnou a ty si tu zbraň přinesl sám? Jak se vůbec opovažuješ mě svazovat? Jsi mrchožrout, jenom využíváš situace. Tak to tedy říká ten pravý. Možná, ale změnil jsem se a vím, kde jsem dřív chyboval. Teď už sloužím pouze a jen Megatronovi. Dlouho už mu sloužit nebudeš, když mi neřekneš, kde je ta druhá půlka. Hned! Pár kilometrů na sever přes kamenný oblouk a teď mě už pusť! Až budu mít v rukou svou zbraň. Pokud tedy bez svého průvodce náhodou nezabloudím. To vůbec není vtipné, Arachnido. Hned se sem vrať a rozvaž mě. Arachnido, tohle je rozkaz. Slyšíš? Já jsem tvůj nadřízený. Arachnida. Vzdej se. Arachnido, ty zrádkyně! Tarsi, stůj! Arsi! Takže ty jsi se znovu spřáhla s Decepticony? Jen dočasně, Arsi! Víš, že jsem spíš samotářka. Na! Co dělá parťák? Nepřidal se náhodou k zástupu tvých mrtvých kolegů? Arachnido, pusti! Arsi, víš, že sama se nikdy nemáš pouštět za nepřítelem. Ona je výjimka. Po tom, co provedla Tailgateovi. Ne. Prosím! Tailgate! Za to zaplatí. Pomsta nám naše padlé přátele nevrátí. Rozumíš tomu? Hni se! Násilí snad není třeba. Řeknu vám vše, co chcete. Nepovídej. A co chceš na oplátku? Chci se přidat na vaši stranu. Na naši stranu? No jasně, a já budu rokovou hvězdou. Ty bys Decepticony nezradil. Vážně? A co pro mě kdy udělali oni, kromě ponížení, špehování, degradování? Megatron mi chtěl chladnokrevně uhasit mou jiskru a vyměnil mě za tu proradnou drzou Arachnidu, která mě opustila a klidně mě nechala na pospas. Tak proč je nemám chtít zradit? Říká pravdu, že ho chtěl Megatron zabít. Byla jsem u toho. Nechceš tím snad říct, že věří Starscreamovi? Věřit mu? Nikdy. Ale v tuto chvíli máme společný cíl. Tvé obavy jsou na místě, Volgede. Ale souhlasím s Arsi. Až mi z toho tluče jiskra. Nečekaně.
Může to být pas. Starscreamova oddanost Megatronovi byla vždy velmi pochybná. Pokud se vážně rozhodl změnit stranu, znalosti našeho zajatce a možného spojence se nám mohou velmi hodit. Ale snad ne napořád. Tomu jako dáme klíč od základny. Napořád to zřejmě nebude. Ale nezapomínejte, že každá bytost má právo na vykoupení. I vrazi botů? I arachnida? Bez této naděje nikdy nemůžeme dosáhnout míru. Budíček, Starscream! Jsme tady. Kde je loď?